Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tohle bude spíš takový organizační, nebude to přímo úplně o hrách a tak nějak bych vás chtěl i o něco poprosit. Myslím si, že není potřeba úplně zmiňovat, co se aktuálně děje na Ukrajině, pokud nežijete někde pod kamenem v jeskyni 2000 mil pod mořem, tak asi víte, co se děje. Já se sice ve své tvorbě snažím vyhýbat politice jako upír slunci, ale bohužel v aktuální situaci to tak úplně nejde a řekl jsem si, že by bylo jenom fair trošičku využít aspoň ten drobný vliv, který už na YouTube mám, přece jenom na mém hlavním kanále mám něco přes 1800 odběratelů, tak i s tím už se dá trošičku pracovat. Chtěl bych vás poprosit, abyste podpořili lidi na Ukrajině, jak to jenom jde. Existuje teďka po republice spousta nejrůznějších sbírek a akcí, kde můžete přispět ať už finančně, což jde většinou buď to na nákup nějakých armádních záležitostí, aby se mohla Ukrajina lépe bránit, anebo to jde přímo těm uprchlíkům, kteří jsou na tom teďka opravdu špatně, protože přece jenom ve válce nejsou jenom vojáci, jsou tam i nevinní civilisti, kterých se to opravdu hodně dotkne a těch nevinných civilistů je tam obvykle většina, bohužel, je jich tam fakt hodně. A teď jsou na tom opravdu špatně. Samozřejmě dá se pomoct i jinak, můžete přinést i nějakou materiální pomoc na tady ty různé sbírky, většinou se bere zdravotnický materiál, hlavně třeba spacáky a karimatky, nějaký hygienické potřeby, nějaký základní třeba jako jídlo pro děti a podobně. Jako dá se pomoct opravdu hodně, případně třeba můžete nabídnout ubytování těm uprchlíkům, nebo třeba můžete pomoct s odvozem tady těchto věcí do vlaků, který to potom vezou právě na hranice Ukrajiny. Těch, jak říkám, těch možností je docela dost. V popisku pod videem budete mít odkaz na stránku Stojíme za Ukrajinou, což je stránka, kde jsou právě nejrůznější tady tyhle sbírky, akce a nabídky pomoci a jsou rozstříděny právě podle toho, jak jste schopni pomoct, jak můžete pomoct. Protože ne každý si třeba může dovolit přispět finančně nebo nějak materiálně, ale můžete, řekněme, přiložit ruku k dílu. Já jsem teďka strávil třeba celý víkend tím, že jsme plnili náš sklad humanitární pomocí, která se nazbírala prostě na Moravě a po Brně. Naše šéfová poskytla jednu halu u nás ve skladu. Během víkendu jsme to celý naplnili a během pondělka jsme to odvezli do vlaku, který jel právě na Ukrajinu, což znamená, i takhle se dá pomoct. A já bych vás chtěl hrozně požádat, abyste těm lidem takhle prostě pomohli, aspoň trošku, pokud samozřejmě můžete. Souvisí s tím taky nějaký drobný změny v mý tvorbě, protože abych na tuhle pomoc měl trochu čas a zároveň abych měl taky čas na další tvorbu videí, nerad bych to teďka úplně stopnul, tak to budu muset trošičku upravit. Moje běžná tvorba videí, jak ji znáte z kanálu Škola Nerdů, kde točím nějaký videa o tom, jak využívat hry ve vzdělávání a podobně, tak těch by se to nemělo moc dotknout, tam ta tvorba není úplně pravidelná, ale budu se furt snažit točit ty videa dál, co to půjde. Na herně nerdu, kam točím let's play, tak tam se budu furt snažit pokračovat, aktuálně tam máme rozehraný Dying Light 2 Stay Human. Kdybyste měli zájem o let's play z Elden Ringu, tak klidně napište do komentářů. Co se týče mýho hlavního kanálu Herna nerdu, Knihovna nerdů, to je ten můj hlavní kanál, kde točím vlastně videa o příběhy her a podobně, teď tam máme roztočený Bionicle a Dark Souls jsme začali, tak tam občas i streamuju a ty streamy teďka dočasně přeruším, abych právě měl čas na dělání videí a i čas na tady tuhle pomoc Ukrajině, když se naskytne nějaká příležitost. Co se týče běžných videí, ty se budu furt dál snažit točit, právě z toho ruším i ty streamy, abych na to měl dostatek času. Samozřejmě na všechny tady ty kanály budete mít taky odkaz dole v popisku pod videem, pokud se chcete podívat na nějakou moji další tvorbu. Mně přišlo takový blbý točit tři verze tady tohohle videa, tady téhle žádosti na každý ten kanál, je to takový... Přišlo mi lepší prostě udělat jednotný takovýhle video, který hodím na všechny ty tři kanály, protože jsem si jistý, že odběratele na všech těch kanálech nejsou úplně zhodní. Já vás tady asi ani nebudu prosit o lajky a odběry, protože mi to vůbec nepřijde vhodný. Spíš vás jenom fakt bych chtěl poprosit, abyste podpořili lidi na Ukrajině a prostě pomohli, jak to jde, protože je to teďka fakt velký průser a když se to bude ještě zhoršovat, tak ani nechci přemýšlet nad tím, jak by to mohlo pokračovat a kam by se ta situace ještě mohla vyhrotit. Prostě je to blbý, držme pohromadě pevný nervy a děkuju vám za pozornost.